V tomto videu si ukážeme, jak dvoucestně propojit SolidWorks a ANSYS HFSS. Připravil jsem si jednoduchý model, je to nějaký kvádr, který má dva rozměry, ty jsou parametrický, jak by asi člověk SolidWorksu čekal. Důležitý je, aby ty parametry byly nějakým způsobem pojmenovaný, což jste teď mohli malinko vidět, podíváme se na to ještě blíž. Když to chci přenést do ANSYSu, je potřeba tam mít nějaký klíčový parametr, což tady v tom případě je to DS. To se dá změnit, za chvilku si ukážeme jak. Já si zapnu ANSYS přes menu nástroje, ANSYS příslušní verze a spustím to. Kdo není zvyklý na to pracovat s Workbenchem, tak tady je potřeba použít instalaci velkého ANSYSu, ale není nutný k tomu instalovat všechny části ANSYSu, stačí ten příslušný geometrický interface. Nyní se nacházíme teda v prostředí ANSYS Workbench, kam se mi importovala ta geometrie ze SolidWorksu. Když já se na ní podívám blíž, tak za prvý vidím cestu k tomu souboru a za druhý vidím právě ty klíčové slova, které jsou pro ANSYS důležitý. V tomhle případě je to ANS a DS. Všechny parametry, které začínají těmhle slovama, tak se mi přenesou do HFSS. Já velice jednoduše tu geometrii drag and drop přetáhnu do geometrie toho HFSS. Geometrie je přenesená, já to ještě refreshnu, aby se mi přenesly právě ty parametry. Nativní části se mi přenesly, což se píše tady dole. To znamená, já si můžu zapnout program ANSYS HFSS. Může to být stejně pro třeba ANSYS Maxwell. Jak to bude fungovat, ten samotný dvoucestný coupling? Já jsem díky tomu propojení schopný změnit geometrii v SolidWorksu jedním kliknutím nebo dvěma kliknutíma, přenést parametry a celou geometrii do HFSS. Nebo opačně změním geometrii v HFSS a přinesu to zpět do SolidWorksu. Nyní se podíváme do History Tree, že je to skutečně External Body. Je to tady, tak jak to bylo v SolidWorksu. Podíváme se, jaký parametry a jestli se mi vůbec přenesly přes Properties a složku Parameters. Vidím, že jsou to skutečně ty dva parametry, které jsem si vytvořil v Solidu. Úplně stejně přes Properties je vidím tady. Můžu je samozřejmě editovat, dáme tam třeba 80, potvrdím a nic se nestalo. Je potřeba tu geometrii ještě zeditovat, to jsem úplně nechtěl. Jasně, potvrdím no a send parameters. Teď se mi bude přenášet ta geometrie zpět do SolidWorksu. To první tlačítko, to generate, slouží právě proto, že když tu geometrii upravím SolidWorksu a chci ji sem poslat, tak tady si dám generate, ono se mi to přenese právě opačně. Teď se podíváme do Solidu a vidíte, že ta geometrie se změnila jak v HFSS, tak v SolidWorksu. Mohl bych to teď upravovat stejně, jako jsem to dělal v tom HFSS, tak to můžu dělat tady v Solidu. Pak bych dal právě to tlačítko Generate a přenesl bych to zpátky. To bude pro tohle video úplně všechno. Já vám děkuju za pozornost a brzy naslyšenou.